Drazí přátelé, pan Libor, který nám tady udělal velice podrobný výklad tohoto původního místa, vlastně spojil tento výklad i s kázáním. Takže v podstatě já už nemusím nic říkat, ale bylo to velice jasné a vystižné, tak by to mělo být. Přesto musím zdůraznit něco, co jsem na to zapomněl, že dneska je 13. června, je to Fatimský den, tady také máme překrásnou slovu Panny Marie Fatimské a na dnešní den také připadá velice důležitá památka, která následuje o té slavnosti Nejsvětějšího srdce Ježíšova. A to je tedy památka Neposkvrněného srdce Panny Marie. Takže připomínáme si její srdce hned po tom srdce Ježíšovi. A tak mě jenom napadlo a hodí se to, je tady Panna Marie Fatimská právě z toho zjevení Panny Marie Fatimské, tam její neposkvrněné srdce vystupuje a musíme se na ní zaměřit svoji pozornost. Papež Pius XII právě díky tomu zjevení ve Fatimě v roce 1917, tak on zasvětil svět v roce 1942 během války a i Rusko neposkvrněnému srdci Panny Marie. Jenom vyberu takové dva momenty, které tam v těch tajemstvích, které Panna Marie sděluje těm třem pasážům, vystupují a kde vlastně mluví o svém srdci. První to místo je, kdy ona sama říká, že Bůh chce zavést ve světě úctu k jejímu neposkvrněnému srdci, aby duše bojí hříšníků, které směřují do pekla, tak aby byly zachráněny. Čili ta úcta k neposkvrněnému srdci je úplně zásadní. A zvláště v té naší době, v tom 20. století, je úplně zásadní a vlastně to tajemství Fatimy dál trvá, jak víte, za dva roky to bude 100 let. A opravdu ta tajemství se naplňují. A druhé to místo, které v těch tajemstvích, kde se zmiňuje její srdce, když ona říká, nakonec moje neposkvrněné srdce zvítězí. Takže zase to zdůrazněné, že toto její srdce nakonec zvítězí. Také tam mluví o té úctě, kterou si může zavést, a to jsou ta smírná svatá přijímání na ty první soboty v měsíci. Takže ještě se třeba někdy k tomu vrátíme jindy. A tak se smyslovo logicky můžeme vysoudit určité věci, například to, že Bůh nesmírně miluje Pannu Marii a že miluje její srdce. A že také teologové říkají a vyjadřují se tím způsobem, že Panna Maria je nejdokonalejší stvoření, které on stvořil. A dokonce se vyjadřují tak, že není možné už pro něho stvořit něco dokonalejší. Ona je úplně dávno. Ona je prostě nejúžasnější a nejkrásnější stvoření, které on vytvořil. Tedy proto jí miluje, on na ní takto stvořil a on si z ní dělal příbytek. On si ji vyvolil za matku svého syna a tak dále. To jsou obrovské privilegia, která ona má. A my, když se pro ní rozhodujeme, když také k ní upíráme svůj zrak, svoji důvěru, když ji svěřujeme svoje těžkosti, když ji milujeme, tak vlastně jakoby máme tu šanci setkat se s Bohem v ní a skrze ní, my jsme řekli, že ona nás přivádí nejlepším způsobem ke svému synu Ježíši Kristu. A že to je tedy ta správná cesta. Taky jsem si vzpomněl na jeden její titul, ten krásný titul, který se o ní říká, že ona je matka krásného milování. Tedy tam je hodně zdůrazněn, řekl bych, vztah. Vztah mezi konkrétním člověkem a Pannou Marií. A člověk, když se snaží ten vztah vytvářet a růst v něm, otevírat se mu, to znamená, že se Panně Marii odezdává a že jí svěřuje své rozhodnutí, své těžkosti, že jí důvěřuje, tak má šanci, že odejde a zakusí její starostnost, že zakusí její péči, že zakusí její lásku, její něhu. A to je láska, to je něha, to je starostlivost, která je nesrovnatelná s jakoukoliv jinou lidskou láskou,
důležité. A jak říkám, ta Fatima na to hodně, Fatimou se zabývali všichni papežové, církev nemožná se zabývá Fatimou. A je to opravdu zásadní věc, a my tedy můžeme skrze to neposledné srdce opravdu jiným způsobem objevit Boha. Je to zvláštní, to krásná cesta, je to pravá cesta, také k ní musím. Tak to jsem chtěl zdůraznit. A jinak samozřejmě my skrze to srdce se učíme různé skutečnosti. Já bych tam třeba ještě zdůraznil, že my skrze jejich srdce také poznáváme tu její moc. Slavili bych se sílu. Předobrazy paní Marie ve Starém zákonu například tak měl Judit, která sama se rozhodne, jde do toho nepřátelského tábora a usekne od toho Holofernu, je sama jediná. Snad to připomíná panu Marie, která šla toho drakovi na hlavu, která zvítězí, je neposledněná, zvítězí na ďábla. To je odkaz na náš osobní život, kdy my zápasíme s určitým věřím. A kdy třeba zakoušíme, že opravdu, i kdy to zlo je silnější, to nemůžeme přemoci. A kdy člověk, když to svěří paní Marie, když jim důvěřuje, když se k ní obrátí, tak zakusí vítězit. Že ona nás zvítězí. Že ona tu hlavu toho draka, který někdy nás pokouší a svazuje, že na ní zvítězí. Takže to je další předobraz na Starém zákoně, to je Ester. A to je zase taková její nesmírně silná přímluva. Ona jde před krále, přimluví se a všechno se obrátí, všechno se zvrátí. To znamená, že ten Haman nakonec na té špedici skončí on. Zase ta Maria, pana Maria se svojí přímluvou, také se jí říká prosící všemohoucnost, že ona nám může vyprosit všechno, že ona může všechno zvrátit, to znamená v našem životě negativní. To má velkou cenu, se tak k ní obrátí a tedy lidi důvěřují. Další aspekt, který mi tak napadá, je, že jestliže my dnes slavíme a radujeme se a oslavujeme její neposkvrněné srdce, které je čisté, je to výzva pro nás, že bychom se my také měli jí podobat a že také naše srdce by mělo se pročištěno, stávat se čistší. Že k tomu jsme pozváni. Já bych řekl, že dneska ano, ta čistota srdce je zásadní, protože člověk, když je zatížen nějakým říkám, tak jakoby je zatemněný. I ten rozum je zatemněný. Ten člověk nepoznává Boha. Dneska nejčastější problém u mladých lidí, ale u všech je ta lehká dostupnost, řekl bych, těch negativních věcí. Mám na mysli to šesté přikázání. Obrovská rozvolněnost v sexualitě, špatné pochopení sexuality. Kdy ten člověk se tím nechá svázat. Pro děti, pro mládež, lehká dostupnost pornografie, která úplně duši mladého člověka rozvívajícího zničí, prostě zatíží, čili je velmi důležité usilovat čisté srdce. Dneska je to zásadní věc, jak říkal ten pan Libor, měl třeba ta otázka té rodiny, muže, žena. To dneska se všechno nesmírně zpochybňuje a slyšíme to ze všech stran. A postupně se to stává normální. Že rodina třeba se považuje za rodinu soužití jednoho pohlaví, dvou mužů, dvou žen, tak to je. Takže to je důležité tohle vidět. A nakonec poslední věc, kterou bych ve spojitosti s touto památkou, s tímto svátkem připomenul, je modlitba růžence. Já jsem nad tím přemýšlel, řekl jenom jeden aspekt, který mi připadá, že modlitba růžence nás uvádí do růží modlitby, do daru modlitby, tak mi to připadá, že modlitba růžence, pokud se jí modlíme pomalu, to nejde vždy. Někdy se modlíme společně, nebo když jdeme někde lesem a třeba ta soustředěnost není vždy taková, ale ona nám pomáhá docílit určitého vnitřního soustředění. Abych řekl doslova určitého vnitřního ticha. Modlitba růžence nás přivádí k určitému typu modlitby, který je nesmírně cenný, a to je takzvaná kontemplace, nazírání. Že člověk je v tichu, dostane se do ticha, která je od Boha. Dneska máme velký problém s tím rámusem. Neustále nějaké zprávy, neustále rádio, televize a tak dále. A potřebujeme ticho. Modlitba růžence nás sklidní, skrze panu Marii nás přivádí do ticha, do vnitřního soustředění. Takže na to
umíme u toho modlitbu se opravdu modleme, moc k tomu pozbuzují. Můžeme se dnes při této mši svaté opravdu svěřit paní Marii jejímu srdce a skrze ní se vlastně svěřujeme samotnému.